Takže ahoj lidi, zdraví vás Mufa, vítejte již u 28. dílu z naší série na hru Dragon Age Origins. Pomůžeme tady trpaslíkům bojovat. Snad mi to tentokrát nespadne. Pra jestli mi to spadne, i tentokrát budu fakt naštvaný. Možná natolik, že další hra zmizne navždy. Jako Overlord. Tak padni. A je po něm. Oživ náhodnou mrtvolu. Dobře, tak neoživuj nikoho. Sakra, splet jsem si tlačítko. Tak, použij ještě tohle. Prostě sejmi všechny. To zvládneš. Zapě. Další. A teď udělej bum. A je po něm. A už jsem vyhrál. Konečně souboj. Bylo jich hodně, ale my jsme byli silnější a lepší. Větší léčivý obvaz. Proč furt to nazývám větším léčivým lektvarem? Mrtvé příkopy. A pojďme dál. Postaráme se o ně o všechny. A nebezpeční soupeři. Chápu. Postarejte se o ně, vy co umíte bojovat na blízko. Já zautočím s lidma, co umí bojovat na dálku, neboli sám se sebou většinou. Pardon. Pardon za to hlasitý odkašlání. Jenom mám zase alergický období. Co děláš za mnou, výřivče? Schválil ti to někdo? Nevíš, že bys neměl útočit na soupeře ze zadu, výřivče? Ti splozenci vůbec nectí pravidla. No kecej, jsou to vraždící bestie. Proč by ctili asi tak pravidla? Tak boj. Jdi bojovat, oživlý mrtvý. Další. Mám tu moc vytvořit mrtvou, chodící bombu. A teď pau. A zabij další své kámoše. A zranil své kámoše výhřivce tím, že explodoval. O, to musí naštvat. Další výhřivec. Sakra. Oni mě zabili. Tím pádem mi zabili i moji mrtvolu, co jsem vytvořil. A jejich řady furt neberou konce. Co to? Co to sakra je? Uzdrav se, Morrigan, rychle. Sakra. Myslím, že je dobře, že jsem si to uložil tam. Naposledy uloženou hru zapni, díky. Moment, neměl bych zkusit pokecat s nimi? Asi jo. Atrasvala, Grey Warden. I've never seen one of your kind in the deep roads. In the Legion of the Dead, we abandon our lives to be free of fear, free of hopeful blindness. Coming blind is obvious to us. The surprise is not that you have come. You have come in so small a number. What do you want here, Warden? It's an odd tactic, recruiting from the front line. The Darkspawn pitched their camps in our tunnels between your blights, you know. Give me a dwarven reason to look topside. You're working for a fool. We follow the throne, which is empty. Below that is politics, beneath Legion notice. That's the benefit of our oath. What? Does he need some weight to swing the vote in the assembly? I suppose you're sweeping the vents for paragons. Warden, you got your work cut out for you. Paragon Bronca is dead, everyone with sense knows it. Past our line, the Darkspawn kill everything. I'd gladly lead an assault through the dead trenches, but without an ass in the throne, we have no orders.
I won't take fool's gold from a pretender. You want to go digging blind? You go right ahead. Why? The other kingdoms only care when the darkspawn march in the light. But they are always here. Always pushing. Your nightmare is my every day. Our resolve gives you a rest between blights. A surge on the surface would give us a break. When the time comes, I'll care for a good dwarven reason. Sod the rest. Like dusters have heard of respect. Never seen it. And if it exists, it wasn't meant for me. But if you're looking for paragons, you may as well look for the anvil. And endless lyrium. We die in the eyes of our brothers so we can fight without fear. It offers redemption for the promise of the greatest sacrifice. That's all you need to know. To say more invites judgment. Or worse, imitation. Let us know if you find any paragons. You're as likely to find a dozen as one. And Warden, watch yourself. Drunks make poor allies. Byl to jsou špatný spojenci? Co mi jako chtěl tím naznačit, že Ogren je špatný spojenec, nebo co? Jak na sebe zautočit a vrátíte se zpátky, vojáčci. Díky tomu je donutím, aby bojovali, ne? Jo, přesně tak. Nechcete bojovat, ale budete bojovat. Ne, my vás donutíme, abyste bojovali za nás. Tak boží v kostru. Tamhle je jeden nepřítel. Sejměte ho. Tamhle je další. Na něj. Zabijte i toho. Tak. Další výřivec. Konec konců, můžu oživit kolik mrtvou chci, takže tu mrtvou ani popravdě nepotřebuju tolik. Uhni. Nemůžu jich oživit, sice bohužel nekonečný počet, ale můžu se o to pokusit. Utíkejte, hoši. Je jich hodně. Využiju taktiky boje, kdy budu nahánět nepřítele na sebe. Nebo ho oddělovat. Ten nepřítel je silný jenom v počtech. Ale nikoli v damage. Damage jsou úplně k ničemu. Chytej blesk. A co se týče životu, tak taky na tom nejsou nejlíp. Ale když útočí ve velkém množství, tak jsou nezničitelný, by se dalo říct. Jméno na nás dokonale dostali. Nechte je. Neutočte na ně tak bláznivě. Musíme si promýšlet každý krok. Říká člověk, co útočí bezmyšlenkovitě na každý, na všechno, co na něho zaútočí taky. Dobrý. V pohodě. Už jsem se lekl, že se mu něco stalo. Alfa výřivec. Vypadni, alfa výřivče. Nikdo od tvýho připluna nemá zájem. Prostě zemři. Většinou zabírá zabít vyvolávače a pak zabít jeho kořist. Ta jeho vyvolaný bytosti. Prostě a jednoduše, byl tam jeden křiklón, ale on vyvolal druhého křiklouna a díky tomu jsem já mohl zabít toho splozence a ten křiklón zmizel. Vydáme to běžně, když vyvolám mrtvolu a ta mrtvola zmizne potom, co já zemřu. Je to zkrátka jednoduchý, jako facka. Když zemře pán, tak zemře i vyvolaný. Tak, zabij zlobra. Rychle. Já se o něho postarám. Vy se postarejte o Lučíše. On se sekl na místě. To nevadí. Aspoň to bude lehčí pro mě. Hej, pustí. Pust Morrigan i hned na zem. Ty přerostlá
potvoro. Další. Jsi ty křiklouny, jo? Nechám je mě pronásledovat? Ti hlupáci mě vážně pronásledujou. Miluju, když hlupáci dělají přesně to, co se od nich čeká. Sakra, jako nemůžeš z takový dálky zaútočit. Ona to je může z takový dálky, ale ty ne, jo? Tak, vysaj z něho život a zab ho. Další. Prostě je budu vylákávat. Kolik jich tam sakra je? Další křiklou. Nemůžou mi prostě ti hloupí trpasíci pomoct. No, oni jsou ti chytří, protože oni žijou. Zapho. Z jeho mrtvoly můžeme něco vytvořit? Proč z mrtvoly křiklouna nemůžu nic vytvořit? Ach jo. Tady jsou další křiklouni. Tady je jeden svěč, jo. Poživ. Může se hodit. Tak. Hej, poslouchej moji taktiku, příteli. Ty vejdeš takhle a budeš útočit z dálky. Jasný? Ne, že mineš. Musíš sejmout svůj cíl. Tak znova. Tak je hodnej. Tamhle je tvůj další cíl, sejmi ho. Chraň svýho pána. Nezapomeň, že to je tvoje jediná povinnost. Chránit mě. Tak, další. Tohle bude celkem lehký souboj. Metaforicky řečeno samozřejmě, když bych tam naběhl jako hlupák, tak bych zemřel. Počkej, ne. Nemůžu, ok. Ale Natasho, vem, použij silný léčivý obklad, jo? Budeš potřebovat jasný heal. Tak? Prostě zemři, svěči. Myslím, že teď to bude už lehký. Útok. Svěč, křiklón. Zlobr. Poslední svěč. A je po něm. Za chvíli. Cože? On je tam ještě jeden? To nevadí. Já si stěžovat nebudu. Tak? Ne. To si děláš prdel, kolik jich ještě vyleze? Jak můžou z takové dálky útočit? Tak, opět se o to postarej, jo? Hlavně se tref, díky. Kritická střela, sejmi ho. Jsi pro mě stejně důležitý jako ostatní členové týmu, takže makej. Tady jsi jedinej, kdo mi může pomoct. Jelikož všichni ostatní už jsou mrtví. Jo, nejsou mrtví, ale nemůžou ani oživnout. Dokud jsou tu tihle svěči, jasný? Tak je zasáhni. Natasho, pokračuj. Proč musíš blíž, aby si vyvolala tuhle magii? Ještě jednou. Teď z něho vysaj život. A sejmi ho. A je to. Je po všem, že jo? Jo. Je po všem. Mí přátelé opět ožijou. Tak. Slabý léčivý obklad. Křemen. Co obsahuješ ty? Peníze. Léčivý obklad. Další. Další svěč obsahuje hlubinnou houbu.
jako vždycky uložit. Nechci ani vidět, jak dlouhá bude tato epizoda. Začít sem, že jo? Sakra. Kudy? Tak kudy tam mám sakra jít? Aha. Hádám, že... To bude něco... Zase nějaká hádanka. A už jsou tady. Ty jsi přišel teda brzy, Cardole. Well, Grey Warden, I'll give you credit for backbone. Dug a line through the spawn. Still no sense in your head, but you've got skill. We die in the eyes of our brothers, so we can fight with them. Jo, to jsme pochopili. Tohle taky víme. Tohle taky víme. Tak s Bohem. A to je jako všechno, co mi řekneš. Neřekneš mi nějakou nápovědu, neřekneš mi nic. Je to prostě jenom, aby mi řekl, že zíráš, že jsem silný. Jo? Ach jo. Aha. Tady je jeskyně. Už jsem pochopil. Jeskyní vstupy, jak originální. Ukládání, takže jdu správně. Tak co tu je? Nakažení pavouci? Zlobři, nebo nějací svěči. Pro nic lepšího bych tu ani nečekal. A slabá skupinka. To není tak nebezpečný jako ty lukostřelci naposledy. Zvláště když máme tolik střelců. Tak, vybouchni. Ale svěči lákají do pasti. Neběhejte za nimi. Lákají vás do pasti. Šále, nech se zmást. Jsou mnohem vychcenější, než by si čekal. A jeden pronto. Zapte ho někdo. Pronto je tak odolná potvora. Sejmu tě, Pronto. Jasný? Já budu ten, co se dotkne slunce. A vyhraje nad tebou. Porazil jsem i silnější než jsi ty. A máš to. A sakra. My mám, já to mám taky. Už jenom jedno společníka. A už to mám zase tady. Jenom jeden bojovník. Jeden proti milionu. Super. Tak padni. Co? Kde přišel k tomu kouzlu? Vyléčit? Ale, nějaký pot... nějaký šmej. Svěč vyslanec, hádám. Ty jsi jeden z těch otravnějších svěčů, že jo? Jeden z otravnějších splozenců nákazy. Zemři. Nesmíš umřít. Natašo. Zabij ho. Sakra, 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 sakra. Slabý léčivý obklad. Použij ho. Tady moje cesta končí. Ach jo. Pochopil jsem. Potřebu mnohem větší sílu. Jak jsem si mohl myslet, že by to bylo tak jednoduchý? Tak zapte ho. A je po něm. První se postarejte o Lučíše a pak se postarejte o zbytek. Pro Lučíše jsou to nejotravnější. Ne, už zase. Už zase se nechávají lákat do pasti. Kolikrát jsem vám opakoval, ať si nenecháváte lákat do pastí. Nikdy to nedopadne nejlíp. A řekl bych ze zkušeností, že první bude nejgeniálnější nápad zaútočit na ty silný.
Tak zemři. To je tam chodící bombu. Jaký idiot zase vymyslel tenhle level. Nic by se nestalo, když by ten... Nezajímáš mě. Jdeme. Je na čase si trošku pohrát s vaší taktikou, hoši. Takže taktika. Cíl. Nepřítel. Když bude poušat boj z dálky, tak útoč. Zautočit. Tak pojď. A co si takhle vléčit? Aha, to je mana. Tak zabít toho devířice. Šele, spletem se. Nechci, aby si utočil na bojovníky na dálku. Hoši, nikdo za nimi nepoběží, jasný? Nikdo. Ani ty nepoběžíš. Proč moje postava je tak blbá, že jí to napadne zaútočit? Hele, pokud ti mám dát radu, šále, tak útoč na tohle. A pokud mu mám dát radu, neposlouchej moje rady. Sejmi ho. Sice vím, že bych neměl utíkat z boje a nechákám vše v tísni, ale já uteču. Většinou útěk je jedno z vítězství. Já tady nebyl nikdy v životě. Jasný, ten souboj jsem nikdy nezažil. Ten souboj se tu nikdy neodehrál. Budeme dělat, že se nic nestalo. Ne, takhle to nefunguje. Sakra. Takhle to nefunguje. A co kdyby mi ten stupidní trpaslík pomohl? Zkusím to. Ne, on čeká, až se toho otevře. Aby mohl dovnitř. Já nastoupit jako hrdina. Letající roj. Zkus to. Ne, dokonči to kouzlo. Tak. A rozděl roje? A můžeme jít na to. Zkusit. Nějakou novou taktiku. Podobě to, že půjdu jako roj hmyzu. Většinou zabírá. Tak pojď. Pojď. Pojď na mě, Bronto. Ty jsi ten nejotravnější, co je potřeba zneškodnit. Tak pojď. Pojď si pro mě. Tady jsem, Brontíku. To už tě to přestalo bavit, chlapče. Já vím, že byste tak bojovat neměl, ale jak byste bojovali s jednou postavou? Tak pojď, Bronto. A vy, co takhle mi pomoct? Díky. Díky, hoši.
toť první soupeř. Takhle to zkusím udělat a já vám to střihnu, jo? Jak teď zkouším druhou taktiku a to, že budu na ně útočit a zabít je a využiju jejich mrtvoly k tomu, abych já sám mohl bojovat. Tak co máš? Nic užitečného. Oživ z něho mrtvolu, budeme mít jednou lukostřelce. Tak jdi bojovat. Ti lučíši, jdi. Lučíši, kde jsi? Natašo, tě ani nenapadne žádná kravina. Jestli tě napadne tam naběhnout, tak tě budu nesnášet, jasný? On má zase nový typy šípu, jo? Tak běž dopředu, hochu. Utkáme se proti ním znova? Já jsem oživil Morrigan. Morrigan, rychle! Léčivý obklad. Teď bychom to už mohli dát. Zabij toho vyslance. Rychle. A zabij toho svěče. Sice metodou, jakou bys to dělal, nemělo, ale... zvládl jsem to. Co dodat? Zoufalý časy si žádají ještě zoufalější činy. Trošku jsem to oblafl, tu hru. Tak, pojďme dál. Kovové dveře. Ale koho napadlo tolik nepřátel tam hodit? Počkej, kudy se jde? Řekl bych, že tudy se jde jenom kvůli boji? Ne, tudy je nějaká chodbička. Tak, svěči. Pojď. Další svěč, pojď. Ale, zdá se, že pánové se rozhodli, že budou náramně užiteční. Což znamená, že budou útočit ve velkým davu. Ale použij na ně, už na ně výbušnou bombu, nebo tak nějak. Chodící bombu, jo. A když ho sejmeš, tak zemře. Tak, a teď to bylo 1v1 a znamenalo to smrt pro svěče. A je tu spoustu pastí. Zase. Tak pojď, hoši. Ty taky? Tak pojď. Vysaj ho. Z tohohle seber taky něco málo. Tak, uložit hru. Vy sami víte, proč ukládám furt tu hru. Nejenom kvůli tomu, že tolikrát umírám. Ale taky, protože mi často tahle hra padá, protože je stará. Infikovaný pavouci, pár vyslanců. Viděl bych to na jasný útok. Vytvoř bombu chodící. A sejmi ho. A jeden výřivec je mrtvej už. Teď je po druhým a zároveň je po pavoukovi. A další zkažený pavouk. Tamhle jeden svěč vyslanec. Zemři. Té vyslance nesnáším. Jsou otravný trny v patě. Tak pojď. Na férovku, kamaráde. Klasický. Utíkají, aby nahnali svý kámoše. Počkat, Ičko, rychle, léčivý obklad, použít. Zabijte je, rychle. Hodní. Natašo, přestaň se tu válet a povstaň. Není tu někde mrtvola, která by byla vhodná k použití?
Bohužel, takovou zlo nemám ani na čtení. Tak, dejme se do práce. Tak, tudy nahoru. Dělá trio otravných svěčů a výřivců. Ale přišel k jim i na pomoc křiklou, kterýho jsme zranili. Ti křiklouni jsou to nejvíc otravný zavěti, která se tu může nacházet. Nejenom proto, že křiče a jsou nebezpeční, ale taky kvůli tomu, že jich tu je velký počet. A myslím si, že i můžou splozenci vyvolávat. Tak zemři. Prostě zemři. A je po něm. Ještě někdo tu chce bojovat se mnou? Ještě někdo tu má zájem o kvalitní boj? Ne? Škoda. Mluvím ironicky, jsem spokojený, že tu jsou. Že tu nejsou žádný boje už. Tak, zvěž kouzla a kondici. Tak. Dej další. Dej, aby mohla používat hrobené obnovení, díky. Aha, já jí nedal jednu z těchto věcí, chápu. Přežití. Tak, další. Jdeme na to. A ukládání, hádám, že tu bude boss. A nebo že jdu správně. To většinou tohle znamená. Jedna obrovská místnost. Náhodná prázdná místnost, bez ničeho, dobře. Kromě sarkofágu, diamantová palice. Možná si ji vezmu. Znič tohle. Proč prostě to nezničíš? Diamantovou palici mi naval. A dej jí tomu trpaslíkovi. Určitě mu bude užitečná. Co umíš ty? 14. Má lepší proražení zbroje. Takže využij to. Díky. Tak. Pojďme to taky uložit, když mi to uložila hra. Tak a pojďme dál. Kolik jich tu sakra je? Tohle je jenom první vlna. Pozadí jsou další hromady. Další svíječ. Tohle není vůbec fair boy. Bojte aspoň se tí, když nejste živí. Tihle se tí bojovat neumějí. Tak. Alfa výhřivec, chápu. Svěč. Zemři. Sakra. Vytvoř mu náhodného soupeře, rychle. Boju se ctí. To nebyl čestný souboj, bylo jich milion a já jeden. I když každý mi kašle na tu moji čest. Já mluvím o cti, když já zdrhám z boju vždycky. OK. Svíječ. Padni. Padni. A povstaň jako můj nový bojovník. Zabij i tohle. Díky. Zabijte k něm tyhle cty. Vytvoř náhodného nového válečníka. Díky. Další. Ty taky zemřeš.
Že by to šlo teď uložit? Jo, jde to uložit. Tak. A teď můžeme pokračovat. A svěč mistr Kovář. Chápu, našli jsme tu pec. Zabij ho. Má vlastně napsáno, že musí první zabíjet ty otravný. Proč nemůžu? Jo, můžu zaměřit nepřítele. Chápu. Zabij dalšího. Sakra, jsem zase omráčený. Vysaj z něho život. Zabij ho. A za chvíli bude po tobě. Alfa výřivec? Co si to dovoluješ vůči mýmu vojákovi? Šéle, nechci ti radit, jak máš bojovat, ale takhle to nefunguje. Že bych něco pokazil v taktice? Ach jo, zbyly tři jenom. Nahrát naposledy uloženou hru zase. OK. A už nás čeká jenom boss fight. V uvozovkách jenom. Proto bude by the way zase otravnej souboj další. Tak, padni. Tím pádem zraní pár svých. Tenhle svěč hádám, že byl taky zraněný v boji. Tak, výřivec šampion. Postarejte se o alfa výřivce. Tak, je pod svěčoj za chvíli. Uf, co mě lekáš, ty šmejde. Už jsem se lekl, že mě zase zabili. Tak, a je po něm. Další. Jaký tu easy? Je to too hard. Zabij ho. Blesky, hodící bomba. A je po něm. Je po nich po všech, konečně. Uložit. Tak, postarej se o alfa výřivce. V pohodě. Co máš u sebe ty, svěče mistře Kováři? Nevypadá špatně. Takže vezmu tuhle válečnou sekeru. Tu zničím. A vezmu to kladivo. A silný léčivý obklad. Dobrý, pohodě. Tak, a předáme to trpajzlíkovi. Tak znova, tady máš kladivo mistra Kováře. Pokračuje to ještě někam dál? Já jsem už konečně objevil, co jsem chtěl. Můžeme pokračovat, zase mi někdo volal. Kudy mám jít vlastně? K čemu tu byl tenhle souboj, když se tu nic nestalo? A je vážně. Nební tu nic, za co by stálo bojovat. Tak proč tu byl boss? Možná má něco užitečného u sebe. Vrhač štěpů, prachy. Nic zajímavého tu nemá. Co alfa výřivec? To jsme prohlíželi. Tak co tu je sakra tak zajímavého? Že museli svěči a kutně tady bejt. Tak jdi rovně. Něčemu bychom měli dojít možná. Počkej, nepřišli jsme tudy? Ne. Sakra.
Tak proč se to tam ukládalo? Tohle je z opačné strany, hádám. Jo, rozpadlý most. Další křiklouni. A i zezadu jdou. Tak tohle je pro dnešního všechno, se s vámi loučím, mějte se krásně.